Nacházíme se v Praze Cholupicích ve firmě Špalechsky a výdejním místem zásilkovny jsme od roku 2019. Zabýváme se hlavně vybavením na sjezdový lyžování, okrajově snowboard, poslední dobou přecházíme i hodně na běžkařinu, případně telemarkový a skialpový vybavení. Provozovna je rodina, o celý chod prodejny servisu se starám pouze já s manželkou, případně nám pomáhají děti. Jelikož lyžování dělám od útlýho dětství, řádově od 2-3 let, závodně jsem jezdil na lyžích, jsem instruktor lyžování, tak jsem se začal věnovat tomuhle. Snowboarding je pro nás jako lyžaře mrtvý sport. Většina lidí přechází zpátky na lyže. Snowboarding byl do konce století byl in od té doby, kdy naše generace přechází, nebo má děti, tak přechází zpátky od snowboardu zase na lyže, aby mohli jezdit se svýma dětma. Případně v dnešní době zase všichni spíš ještě přecházejí na ski alpinismus, což je taková lepší forma všeho. V minulé sezóně, když byly zavřený ski areály, tak byl velký boom a nedostatkový zboží v běžkařině a ve ski alpinismu, kdy celosvětově tyto dvě odvětví zimních sportů narostly o 100 až 200% nahoru. Kromě prodejny a e-shopu máme kompletní servis lyží, snowboardů, běžek a celosezónní půjčovnu veškerého zimního sortimentu. Co se týká bezpečnosti, tak doporučujeme helmy a páteřáky. Jako výdejní místo zásilkovny fungujeme 2,5 roku a impulzem bylo, že tady v okolí vlastně nic nebylo a aby jsme nalákali zákazníky nový. Občas se nám stane, že když si zákazník přijde pro zásilku, tak zjistí, že máme celoroční půjčovnu a zastaví se později si půjčit vybavení. Denně si lidi chodí řádově pro 20 balíčků a před Vánoci je to dvojnásobek. Na vydávání zásilek extra člověka nemáme, zvládáme to při běžném provozu. Spolupráce se zásilkovnou nám přináší hlavně to, že přes náš e-shop, když odesíláme zboží, nemusíme zásilky nikam vozit, zásilkovna si proto jezdí sama. A druhá věc, že lidi v okolí se díky zásilkovně o nás dověděli. Se systémem zásilkovny se pracuje dobře, jednoduše a co se týče svozů, tak jezdí pravidelně i ve stejnou hodinu, takže není problém. Zásilkovnu lidi využívají hlavně z toho důvodu, že to mají nejblíž a je to relativně levný oproti konkurenci. Stát se výdejním místem zásilkovny bych doporučil, pokud to nebude v našem blízkém okolí.